Ne, posso ti sovrare aspettare che altre cose lo stesso signore. Ho fatto questo salto con il mio sbaglio di capo di c'è che non ci va a fare. Non voglio fare che da me. Ha visto qualcuno di fare у меня тоже как-то. Так, кстати. И у тебя все страшно. Десерт. Видно, десерт. Я тебе потом аси рекну, как я это записывала. Угу. Я тебе пошлю фотку. Kde jsme zas? Takže já než si to zapíšu, tak už je zase na 12 000, tak mě to úplně mate tohle. Tak se budeme zase klesnout. Kolik tam bylo? 1217 maximum? Já jsem za 18. 18? Když ještě koukej na to maximální tady číslo, já jsem vždycky... Dobře, tak ať už řeknu až... To já se budu dívat, ale já se potom, jak tam bude nejmenší, kouknu na čas, abych se ho trochu líp zapsala. To 1982 bylo minimum. A teďka to ještě pod minimum, ups. Jo, ono to tak dělá minulý kolo, to dělalo taky. Jako hodinky. Ty, jak dlouho to budeme dělat tohle? On říkal 20 až 30 oscilací, ale to máme dělat, to asi nemusíme dělat pořád, ne? Ještě pojď, tak se už přijít. Takže ti máme 4, 20, 30, 30. Devatenáct dokonce. Všude dolů zase. Je úplně zase. Což
se k tomu, že bude minimum, dívej se na barvu, co taky užiješ. Ono to lítá mezi tou zelenou, takovou vyblitě zelenou a modrou. Wow, no, radši fialovou, ať tam hodí fialovou. Tady si můžeme dopsat 11 a tady 12. Teď minimum. 83? 1. 10, 0, 1. Možná to ještě podle níž, že? Ono to chodilo. No. Ano, to většinou dole, tak ještě. Jo. Tak počkáme ještě. Níž bylo 76 zatím. Teď minimum. 54. Pod 5 už to asi nepůjde. Asi maximum. To bylo 18, že? Možná bude i čtyřka. Co? Možná bude i čtyřka. To už byla minulá. Jsem asi jednu a celá teď prospal. Šedá. No, prosím. Co bych chtěl k tomu ten počítek? Máme, tady. MHz, 32 MB.
kolik jich máme mít? Těch no, oscilací? Myslím 20, 25, tak nějak. A když jsou všechny stejné, tak... Nebudou stejný. Uh-huh. To se určitě s časem musí měnit, jo, protože ten systém jako degraduje a tak dále, jo, takže jak by to bylo perpetuum mobile, pomalu by to bylo dokonce. Takže systémy se trošku mění, ty časy se vám mění jak stejný. Už máte, začali jste 50, už máte 61. Ne, ale ty vždycky od do. To je čestná protože hodinka. Protože my nemáme stopky, ale máme čestné hodinky, takže jo. Já si píšu a potom ten rozdíl mezi tím. Jo, ale vlastně. Tak ten rozdíl bude určitě nějaký jiný, jo? A jo, může tak to vyvíjí, jako to, jo? Může se to, proč to udělá tady tuhle věc? To neudělá tuhle věc, to je asi nějaký jiný systém, jo? To bude čistě takhle, jo, prostě oscilovat, jo? Mm-hmm. Udělá to tuhle věc, akorát druhý měření. Jsem za čas. Co tam stupka? Jo? Mhm. A, dobře. Myslím, nebo ne? Já jsem ho neviděl, ale je to jestli jste tam viděla ty? Jak se máte na... To je 18. Maximum. Víš už? Taky na vrch je to tak rychlý. Tady to neví, co má udělat. Podělou. Zase tady ta vybletě šedá.